Tati, jak dlouho jsi vůbec Ant-Man? Krátce, stal jsem se jim náhodou. Taky bych chtěla bojovat s padouchama jako ty. Akorát, že já to vždycky pěkně zvorám. Možná jen potřebuješ parťáka. Čau! Aby ti kryl záda. Doktore Pimpe, něco jsem zaslech. Prý jste otevřel říši kvat a z tý vylezla husťácká baba, co prochází zma a čurla vám vynálezy. A teď chce ovládnout svět, nebo co? Kdo by čekal, že se v nouzi nejvyšší obrátíte na nás? Dane. Páč mi vás vykradli. Vzpomínáte? Na nás? Letos v létě. Jediná možnost je zapojit vás oba. Ant-Man a Wasp spojí síly. Budeš mě poslouchat. Je nějaká nabroušená. Skuteční hrdinové. Neskutečná velikost. Ty spodem, já vrchem. Mám křídla, tak proč já spodem? Všichni umřem! Nech se umřít! Neumřeli jsme! Co se dělo? Byli jsme mrňaví! S Henkem jsem pracoval na projektu zvaném Goliáš. Takže zvětšování? Můj rekord? 7 metrů. Vy? 22 metrů. 22? Už jste si přestali porovnávat velikosti? 22. Již brzy v kinech.